vědeckém magazínu EquiTV s datem 20. července vám nabídneme 3 reportáže. V té první se podíváme na skokové mistrovství České republiky do Martinic u Březnice. Poté se přesuneme do Brna na Panskou Líchu, kde se uskutečnilo mistrovství České republiky v drezuře. Nakonec vás zavedeme do portugalského Cascais na další kolo Global Champions League a Global Champions Tour. Nezapomeňte se zaregistrovat na internetové adrese www.jezdeckimagazin.cz k odběru novinek o jezdeckém magazínu. Nejenže vám již žádný hodil neunikne, ale navíc s námi můžete každý týden soutěžit o nákup za 500 korun v e-shopu Bukefalos. Soutěžní otázka vám dorazí společně s odkazem na aktuální vydání našeho pořadu. U jeho sledování se těšíme na viděnou. Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Equestrians, Prague Store and Club, Krmiva Energies, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, Kamír vše pro farmu, jezdecký zpravodaj a web jezdci.cz.